Krásný den vám přeje váš oblíbený youtuber a streamer Adam a vítejte u dalšího dílu za Rakousko-Uhersko, tentokrát 7. díl z této úžasné, skvělé série. A abych pravdu řekl, tak jak na to koukám, původně jsem byl motivovaný natočit tenhle díl a jak na to koukám, tak na motivace docela ustala. Protože když se na to podíváme, tak ty vole, všude rebelové, všude Rusko, všude nějaký nepřítel, Německo to je tady úplně na hovna, Itálie, ta nevím vole, ta bude dělat problémy, určitě, a to Rusko, jako, to je hotový, jako, to je vyřízený. Ach jo, takže, já vůbec, jako, nevím, co bych vám řekl, prostě je to špatný. Takže musím porazit rebely, musím nějak tedy asimilovat ten stát a dát to nějak dokupy a je to špatný, no, když se kouknem, jako, když už to není až tak strašný, jako, už je to docela asimilovaný, jakž takž, ale furt to jako není ono. Takže, jo, tady jsou rebelové, no, pošlám to tady na hranice, třeba už si ani nepamatuju, když jsem dobýval Osmanskou říši, jako, už musel být hodně dávno. Tak, pošleme to sem. A já možná zkusím s Rusákama uzavřít mír. Tak. A když si vezmu tohle. Co já to řeknu kluci? Asi odmítnou si myslím, ale můžeme to zkusit. Rebeli, ty prostě tady nějak dobijem. A no, dobré, dáme asi. Nevím, jestli on dá další kloučky. Teď něco naverbuju, zkusím. To tady nechám. Jo, to je nějaká tisícovka, tak to se můžeme posovat. Co tady? Tady by možná něco kluci mohli podniknout. Tak. No. Jo, tady už jsem nějak jako začal něco. Tak. Jo, co tady? Tady jsem pomáhal Němcům. Tady oni měli asi docela silný armádky, jako, ne že ne. Tak. OK. Tady posilním tohle. Tady něco, jo, aha, 20 vojáků, no to je hodně dobrý. To se hodně hodí, že jo, to každej ví. Možná bych měl asimilovat teda. Protože další povstání se fakt jako nehodí. Tak, dáme další kolo. OK. Samozřejmě Rusáci to odmítli, a podle mě to odmítli Němci, jako si myslím, ale uvidíme. Jo, Němci klasicky, vole. Vždycky spojenci vám to dojebou. Jakoukoliv válku začnete, tak spojenci vám to dojebou. Tak. Tyjo, jdeme do mínusu, to není vůbec dobrý. To se mi nechce líbit, jako. Musíme odsaď vytlačit ty Rusáky. Dostat se co nejrychleji k Moskvě. A prostě je totálně dojebat. Tvede až Moskva, to je někde daleko, ne, tyjo. To nemůžu najít, tady je moc zelený. Jo, oni mají stejně ve svatým Petersburgu, prostě v Petrohradu mají. Zajímavé. Možná přes Finsko, kdybych se tam dostal. Nevím. Nevím, jak bych se tam dostal. Tak. Zkusíme to takhle. Počkej, to jsou další rebelové už zase, ty vole? Či ukažte, to si děláš kozy, ne? To si děláš... srandu. To je celý Egypt. Ty vole, to...
Já nemám armádu, to ty, ne, já nemám prachy hlavně, já nemám prachy. Můžu si vzít ještě půjčku nějakou? Jo, můžu ještě trošku. Ty krávory. Já potřebuji mír nutně. Nutně potřebuji mír. Hele, dejte mi všechno a nechte mi být. Ty kráv. Tak to je masakr, ty vole. Bych jako chtěl, aby ty Němčouři mi pomohli tady, jako. Oni tady sotva ubrání, ty vole. To je skvělý, to je bomba. Ty vole, kdyby nám teďka vyhlásila válku Francie, tak jsme na hraně. Itálie je zatím spokojená. Jo, já jsem zapomněl na ty rebely. No, dobrá, dobrá, asi dám další kolo. No, to jsem čekal, kdy se stane. Já bych fakt potřeboval mír už s nima, ty vole. To je katastrofální situace. Němcí zase, ty vole, vždycky to odmítnou, kriplové. Já jim, víte, jak to udělám příště? Já jim dám prostě nějaký území, vole. Já dám Němcům reálně veškerý území, co dobiju, tak dám Němčourům. Já, jako jestli to nepřijmou, tak vole, končím, normálně. Protože už mě fakt štvou. No jo, tady ty týpci nic nedělají. Je to Turecko, jo. Ale tak tady už je jako ten západ Turecka je docela asi milovaný. Depata je co nej... No, ta Afrika, ta je na tom špatně. Tady. Ta Anglie je prostě jak kde. Počkej, je tady nějaký... Jako povstaň? To je asi ta stabilita. Počkej, neklid? Jo, neklid. No. Tady 0%. 18, 10. Čekej tady. Takže celá ta Afrika, jako. Čekej, tady když dám uvolnit. Že bychom uvolnili Egypt. Tak já pak tu Afriku začnu uvolňovat, hele. Tak já uvolním Tunisko. Jo. Uvolnit vazala. Švédi, ty už jsou myslím v klidu, pokud se nemýlím. To je Kingdom of Hejas. To asi taky uvolním. Ani nevím kde, jo tady. Ty vole, když tady už to bylo asi stabilní i. A možná. Možná je to tím, že tam teďka vládnou, já nevím. To je jedno. Tak. Osmanskou říši ne. No. Možná ten, to Egypt. Nebo bych tady prostě udělal nějaký umělý africký stát. To si udělám. Já porazím ty rebely a pak tam udělám nějaký africký stát prostě. Tak. Tady rovnou rozpustím vojáčky. Tak. OK. No, vidíme. A samozřejmě, vsaď se, že Němci vole odmítli. Vsaď se. I když jsem jim dal mega velký území. V reálu, kdyby to takhle bylo, tak Rusáci tady vole už nejsou. To by byl háj úplně.
No tak já možná taky, že jo. Ano ne, hoší, proč? Proč jste nevydrželi chvilku? A počkej, já si můžu vzít další půjčku, výtečně. Vezmeme si půjčku, tak. Tady trošku něco naverbujeme jenom, aby to nějak zvládli. Tak, tyhle to dobijou. Tady, tak. Nice. A dobré. Dobré, dobré, dobré. Tak, tady měli nějaký dost velký armádky, tak tady to trošku zpomalíme. Tak, to by mělo stačit. Já vole, jako nevím, co s tím, já si zase stáhnu, já jdu ustupovat prostě. Já jdu stáhnout. Já jsem totiž počítal s tím, že je takhle zaženu a Němci se jako si řeknou, aha, my docela prohráváme, tak uzavřeme mír. Ale Němci si řeknou, ne, to vole, jako si to tady Rakušani tahají, ale jako, tak co bysme jim vyhověli, že jo? Kokoti, fakt. Jako jsem teďka vulgární, protože jsem vytočený. Tak, dobré. Už nebudu Němcům pomáhat, jako. Reálně po té válce vyhodím Němce z Aliance a jdu je dosek. Tak. Nebo víte co? Já s nima bych mohl dát Unii možná, viď? Já s nima zkusím dát Unii. Tak. Dáme další kolo asi. Jo, dali jsme Unii. Tak. Nice. Dali jsme Unii a jo, ten německý císařství, prostě nějaká vzpůrná provincie, prostě přejmenujeme stát asi. Počkej, nevím, jak jsou tyhle nasran, ale ani nejsou ty vazalové, takže jo, takže těm líp. Ty vole, co se tady, proč to ještě není, no dobré. Tady to zkusíme dobít a já si ty, jo, dobrý, dobrý, dobrý. Asi přejmenujeme stát, bychom mohli. Přejmenujeme to nějak třeba na Rakousko-Německo. Nebo Rakousko. Německo. No víte co, bude to... No. Rakousko. Německo. Takhle. Ne, to je blbý. Prostě takhle. Jo, počkej, tam nemá být asi mezera, viď tady. Ježiš, tak... Tak... Co takhle? Dobré, Rakousko, Německo. Novej stát. Tyve, to Švýcarsko tady vždycky bylo, já jsem se ho nějak nevšiml. To je vždycky takový nenápadný. A jsme docela v plusu, ty vole. Konečně. Jsme se možná zbavili těch půjček tímhle, ale ne, jako nevím, no. Počkej, to se můžeme podívat asi. Ne, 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 nezbavili. No, ale tak jsem aspoň v plusu. Tak. Ještě něco jsem chtěl, jo, ještě jsem chtěl uzavřít ten mír konečně. Teďka už bych teoreticky mohl. Takže vezmeme si tohle z toho. Jo, tohle z toho je to. Rak to rumunský. Čekej, můžeme si něco vzít tady. Tak tohle. Tohle. Tady si asi nic... No, tak... Jako, je to, láká to, že jo. Oni sice nemají žádnou hodnotu, ale jak jsou velký, tak to vždycky zláká člověka. Tak. Tady. No, asi takhle. Dobré. Poslat požadavky.
měl by to přijmout. Yes, přijali to. Tak, Afriku už tady máme, teď už se jenom vypořádat s vazalem. A teď jsme získali čas chvilku. Takže, počkej, teď jsem jenom s nima hlevat. Výborný, ideál. Tak, jo, jdem vylepšovat vztahy ještě s Itálií, tady s tímhle královstvím a s Tunisem. A teďka uvolním vazala a bude to Africká unie. Tak. Dám vyčistit. Dáme jim tady veškerý africký území. Možná bychom si tady mohli něco nechat, že jo, jako takovou tu jako jistotku. Kdyby se nějak bouřili. Hele, tak já si nechám tady ty tady nějak trošičku územíčka, jo, tady. Asi jo. Asi jo, asi tady. Tady nějaký v Egyptě a možná tady. Jo, ty ostrovy si určitě nechám. Tak. Takže Africká unie. A dám jim teda tohle sto. Tady ten sever země, ten bude můj. Tak. No počkej, víte jak, já to dám ještě chytřejc. Tady je nějaká, pokud se neměl, německá, hele, německá jihozápadní Afrika, tak udělám německá východní Afrika a dám jim tohle. Tak. Nice. Hele, to je nějaký stan nechám jako fakt přeci jen. A potom, počkej, jaký vám dám hlavní město? Agadír, jo, kde pa to je? Ježiši. Počkej, to je nějaký Marrakeš, ne? No já vám dám hlavní město Marrakeš. Uvolnit. My to budou asi dost nestabilní státy. Když tady mají stovku. Jo, já jsem zapomněl na tuty. Ukáž, jak jsou stabilní. 38. A tohle jsou 35. Kde jim pošlu donate. Ach, jdu uvolnit tu Anglii. Pak uvolním Irsko, ty vole. Anglie, Anglie, Anglie. Tak. Dáme jim tohle sto. Jim bude stačit. Čus. Tak. A teď konečně uvolním Irsko. Takže. Samozřejmě to uvolním chytře. Takže tady. Jenomže. Connacht. To bude tohle. Tam je, počkej, který hlavní město. Třeba tohle. Tak. Potom dám Minster. To je tady. Tak. A teďka. Ulster. Tak. Tam jim třeba tady hlavní město. Dobré, a tady je to docela asimilovan. Tak. Dobré. Ty vole. Tak jo. Skoti, ty už jsou taky docela simulovaný. No, nic moc taky. Taky tady jsou občas. Hele, vezmeme si půjčku. Boom.
Tak. Kámo, ale to prčic už. Ale už je to lepší, jako. Myslím si, že už je to dost zelený. A pro dnešek už to zabalím, protože už na to nemám nervy a mám hlad. Takže já děkuju, že jste to dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, ačkoliv bylo asi trošku nudnější, tak můžete dát odběr, můžete dát like. A uvidíme se u dalšího dílu, který bude snad co nejdřív. Takže mějte se hezky. Čau čau.